Čau lidi, já vás všechny zdravím, moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jsem ještě trošku nemocný, takže ten hlas nebude úplně OK, za to se omlouvám, jsem jenom nachlazený, není to žádný koronavirus. Co bych chtěl říct dál, v dnešním díle konspiračních teorií si řekneme něco o FBI. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu, odkaz na něj máte v popisku. Můžete tam vidět, co denně dělám a tak dále. A nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video top 10 konspiračních teorií o FBI. Federální úřad pro vyšetřování, anglicky Federal Bureau of Investigation, zkráceně FBI, je vyšetřovací orgán amerického ministerstva spravedlnosti, který působí jako federální vyšetřovací úřad trestné činnosti a také kontrarozvědná služba. Ředitel FBI je jmenován prezidentem USA a potvrzen senátem USA. Počátek FBI se datuje na 26. července 1908. Konspirace databáze obličejů. Podle samotné FBI byl program oficiálně známý jako systém identifikace příští generace, obviněn z mapování obličejů, které se v současné době nacházejí v jeho systému. Teorie tvrdí, že databáze bude zahrnovat nejen zločince, ale i snapchatové obrázky. Byl rapper Tupac zabit FBI? Spisovatel John Potash ve své knize z roku 2007 tvrdí, že FBI zabila Tupaca, protože se stal pro černošský lid silným hlasem. Zatímco pocházel z radikální rodiny s odkazy na hnutí Black Panthers, což byla politická organizace, která byla založena v roce 1966 a působila do roku 1982. V době zrodu hnutí v říjnu 1966 bylo jeho hlavní aktivitou organizovat ozbrojenou domobranu, která měla monitorovat chování policistů v Oaklandu a předcházet tak policejní brutalitě. Zvláštní vyhazov. V celé historii FBI byli propuštěni pouze dva ředitele. Jedním z nich byl ředitel William Sessions, vyhodil ho bývalý americký prezident Bill Clinton v roce 1993. Konspirační teorie tvrdí, že Clinton ve skutečnosti vyhodil ředitele, aby zakryl vraždu Vince Fostera, dlouholetého přítele Clintona a bývalého zástupce Rady Bílého domu. Plány Nikoly Tesly na smrtelný paprsek. Když Nikola Tesla, vynálezce, fyzik a inženýr, zemřel v New Yorku v roce 1943, jeho dokumenty, o kterých se předpokládalo, že zahrnují plány na zbraň s částicovými paprsky, nazvanou smrtelný paprsek, byly údajně zadrženy ministerstvem spravedlnosti. Navzdory hlášení a pověsti FBI uvedla, že se nepodílejí na hledání Teslových účinků a nemají tyto papíry. 11. září. FBI se také podílí na teoriích kolem 11. září. Mnozí se domnívají, že agentura měla předběžnou znalost plánu sebevražedného útoku již v roce 1995. K tomuto bych ještě dodal, že potom, co jsem zjistil, že byl Usama bin Laden agentem CIA, bych už věřil všemu. Pokud byste chtěli o Usámovi samostatné video, kde bych tohle všechno mohl rozvést dopodrobna, tak mi dejte pod videem like na komentář, který se toho týká. Hooverova hra. J. Edgar Hoover byl ředitelem FBI od jeho založení v roce 1935 až do své smrti v roce 1972. Mnoho lidí si myslí, že využil svého postavení ke zhromažďování informací na významných osobnostech a ty posléze vydíral. Mezi těmito osobnostmi měli být dokonce i prezidenti. Organizovaný zločin. Teorie také tvrdí, že Hoover byl vydírán mafií, aby nepotlačoval organizovaný zločin. Hoover sice popřel existenci organizovaného zločinu v USA, ale až v 50. letech, jelikož do té doby v Americe řádil sám velký mafián Al Capone. Vražda prezidenta. Hoover osobně vedl vyšetřování atentátu na prezidenta Johna F. Kennedyho. V pozdější době se kritizovala neochota FBI důkladně vyšetřit možnost spiknutí za účelem zavraždění prezidenta. Já osobně si myslím, že byl Kennedy zabit,
protože chtěl vypustit ven něco, co by úplně změnilo chod celého světa. Nacističtí vědci v Americe. Z nedávno zveřejněných vládních dokumentů a rozhovorů bylo odhaleno, že americká armáda, FBI a CIA přijali nejméně 1000 bývalých nacistů, aby se stali špiony a informátory ve studené válce. Tohle vlastně ani není konspirační teorie, ale známý fakt. Chtěl jsem to tady dát, abych vám trošku změnil pohled na historii. Balík. 21. listopadu 1964 přišel ženě Martina Luthera Kinga, Koretě Kingové za Svobodna Scottové balíček, který údajně obsahoval dopis a nahrávku o Kingově sexuální indiskrétnosti. Později se dopis dostal i k Martinu Lutheru Kingovi, který se domníval, že zatím stojí FBI. Jeho žena k dopisu řekla, nevím co k tomu dodat, bylo tam jen hodně mambo jumbo. Nikdy se nezjistilo, za jakým účelem byl dopis zaslán, ale King se domníval, že odesílatel chtěl, aby spáchal King sebevraždu. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Jak jsem řekl na začátku videa, nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Doufám, že jste se opět dozvěděli něco nového. Dělám tyhle videa strašně rád, jelikož se dozvím plno nových informací. Plus ty informace předávám dál a vy mi za to dáváte spoustu pozitivních ohlasů, což je super. Hlavně dejte pod tím videem like na můj koment, pokud budete chtít video o Usámovi. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.